Tak, krásný den, já vás vítám u dnešního videjka. Tohle je videjko na vaše přání a je to videjko o tomhle skvělém Božanovi, a to sice SOS Aloe Vera Spray z řady SOS Condition. Tento spray má potom objednávkový kód 6018, jeho katalogová cena je 297 korun a se zákaznickým číslem zaplatíte maximálně 248 korun. No a na co tenhle spray můžete používat? On má totiž opravdu široké využití. SOS spray, já tomu říkám taková naše domácí tekutá lékárnička, takže určitě doporučuji doma mít. A na úvod bych řekla, že tento spray obsahuje 90% čisté aloe vera v té nejvyšší kvalitě a obsahuje také dalších 20 druhů bylinek. Takže to má opravdu grády, je na bázi přírodních složek a tento spray krásně regeneruje, sklidňuje, vyživuje a hydratuje. Jak jsem říkala, spray má opravdu široké využití a já vám alespoň část toho využití tady teď prozradím. Je velikým pomocníkem při spoustě malých problémů, například odřeninách, vhodné při bolestech v krku, na popáleniny od sluníčka, bodnutí hmyzem, taky na jakékoliv věci, koho trápí třeba i zuby, tak si klidně nastříkejte SOS-ko do krku a používejte spolu s chladivým gelem, který si namažete takhle zvenku, a je to skvělý pomocník, kterého můžete doma mít. A kdo máte třeba doma malé děti, určitě je máte možná teď pořád doma ze školky, protože je to samá rýmička, kašlík a do školky je vám nevezmou. Takže můžete stříkat tento spray do krku, normálně neředěný. Já to většinou dětem třikrát stříknu a třeba za ty 2 hodinky zopakuju. Jinak dále tento spray můžete stříkat klidně i do nosu. Z toho velkého balení by se to asi hodně těžko stříkalo. Takže já doporučuji potom klidně si to přelít do menšího balení. Já mám třeba objednané takovéhle lahvičky z AliExpressu, kde naliju zhruba posem do té 3/4 lahvičky toho spreje, to aloe, a zbytek dopustím vodou. Klidně si to můžete potom naředit půl na půl. Já jsem zase taková, že čím méně je to naředěné, tak tím to má větší grády. Pokud nějaké ty lahvičky nemáte, tak nezoufejte, klidně mi napište, já třeba nějaké najdu doma. A pokud přesto byste chtěli nějakou jinou lahvičku, tak si klidně kupte Vincentku ve spray. Ona jde krásně potom očrubovat, takže buď nařeďte půl na půl s tou Vincentkou, a nebo jak potom dopoužíváte, tak napustěte si tam tu vodu, jak uznáte za vhodné, ale určitě by nedávala víc jak třeba půlku vody, to spíš tam nechat více toho aloe. A já jsem potom našla i takovéhle lahvičky, takže jsou skvělé, takže ty teďkom hodně používám. No a stříknu to normálně do toho nosu. Já vždycky stříknu 2x do nosu, do jedné dírky a do druhé, a pak se vysmrkám a pak ještě stříknu 2x do každé a nechám to vlastně, prodýchám to, aby se ta sliznice hezky pak sklidnila a nebyla tak podrážděná. A já se musím teda, já vám musím teda říct, že za mě, já jsem teda nikdy neměla rýmu rychleji pryč, než díky vlastně tomuto spreji. Když jdete do té lékárny, tak zaplatíte kolik korun za ty spreje do nosu, a holky, to vám ale kolikrát tu sliznici tak podráždí, co už jsem měla tu zkušenost, ale tohle je jako fakt pecka. A taky když si kupujete potom i nějaké ty sprejky z té lékárny, tak víte, že déle jak týden to už používat nemůžete. Takže na rýmu a kašel určitě doporučuji. Podle mě je to takový zázrak a základ každé domácí lékárničky, takže určitě neváhejte.
No a dále, na co tenhle sprej můžete využít? Teď na to léto určitě využijete i to menší balení, a to buď 100 ml nebo 50 ml. Teď vlastně do konce léta máte jedinečnou možnost objednávat i takovéhle malé lahvičky 100 ml pod kódem 6142. Tam to máte včetně toho aloečka, a nebo pokud se potom díváte i v průběhu roku, tak můžete si objednávat takovéhle malinké rozprašovače a ty jsou vlastně pod kódem 4061 a tam už si to aloečko doplníte. Takže tohle má 50 ml, do konce léta ještě můžete objednávat to 100 ml balení. No a já jsem ho vždy právě nosila s sebou v tom kočárku, nosím ho s sebou stále, protože nikdy nevíte, co se může přihodit. Ať už ho někdo zakopne či spadne, nebo vlastně teď je i to období včel a vos, takže já místo cibule mám tenhle sprejk. Můžete s ním i cokoliv ošetřit, vydezinfikovat, jakékoliv drobné poranění. Nádherně dokáže zatáhnout a sklidní i to krvácení, takže tu ránu to pak hezky hojí. No a já jsem dneska zrovna měla takovou nehodu v kuchyni. Já jsem si přivřela vlastně prst do kuchyňské linky, do šuplíku, takže možná to takhle uvidíte. Mě to začalo krvácet, tak jsem hned vzala na pomoc SOS-ko a krásně mi to vlastně tu ránu zatáhlo. Už to tak potom nekrvácelo docela dost, to právě krvácelo a úplně krásně mi to vlastně tu ránu vlastně zatáhlo. Takže určitě to pak hezky i hojí. No, takže super na odřeniny, třeba i když se děti spálí o tu skluzavku v tom létě, nebo třeba na popáleniny od vaření, nebo spáleniny od sluníčka, je to úplně super. No a pokud jste maminka a chystáte se do porodnice, chystáte se na ten porod, tak určitě si pro jistotu přibalte vlastně tenhle sprejík, i pokud byste potřebovali nějakou pomoc, kdyby vás čekalo nějaké to šití, tak je to fajn potom stříkat na různé takové poranění, takže ho využijete na urychlení, zahojení těch poporodních ran. Klidně i pupíček toho maličkého můžete pak využít i jako pleťovou vodu. Nemusíte se bát, neštípe to ani vás, ani to miminko. A nebo pak, když jdete na nějakou tu operaci, tak stříkat to na tu jizvu. Pak to promašťovat klidně i tím naším hedvábným balzámem, nebo třeba i skvělé zkušenosti mám s hydratačním tělovým máslem. Takže pomůže vám to promazat takové ty suché místa, buď ten balzám, anebo to máslo. No a protože holky, co já jsem viděla krásné proměny, když šel právě někdo na tu operaci, tak fajn mu to tu jizvu krásně zacelilo. A holky, využijete to dále ještě i po holení. Když se poraníme nebo nám zůstávají nějaké ty pupínky, tak to můžete využít i právě po tom holení. No a dále to ještě můžete využít. Hodně to lidé používají, že si to nastříkají na ten tampónek a očišťují si tím obličej. No a když jsme u toho obličeje, tak jej určitě využijete i s našimi kosmetickými olejíčky, kdy vy si vlastně nastříkáte ten sprejk, to aloe, na obličej, tím pádem si ho zvlhčíte, protože jak víte, olej se musí používat v kombinaci s vodou. No a proč v kombinaci vlastně s tou vodou? Protože ta voda naváže všechny ty látky a ty složky a pak se to dostává do té hloubky pleti. A tím aloe si to navíc ještě vydezinfikujete a pak už aplikujete právě ten náš kosmetický olejíček, který máme potom ve 4 bioprovedeních. Já mám tady kosmetický olej meruňkový, který je vhodný také i pro miminka a exematiky. No a stejně vlastně jak u těch miminek, i s tím hydrofilním olejčkem na zadeček je to úplně to samé. Takže se to aplikuje vlastně, nebo
respektive to naváže tu vodu, ten olíček. No a pokud vás trápí akné nebo vás nebo někoho trápí ekzém, atopický ekzém, tak tu pokožku to krásně to aléčko sklidňuje. Dále je to fajn na neštovice, proti vším stříkat za uši nebo i do vlasu. Za ty uši klidně využijete potom i náš tea tree olejček a nebo afty, opary, tam je možná lepší i ten tea tree olejček, ale i to SOSko využijete. Nebo pokud by vás bolely uši, tak nastříkat na vatu a normálně i to do těch uší dát, ale stříkat by se to mělo opravdu do těch obou uší a na bolest zubů. Holky, pokud máte malé děti, tak já to budu stříkat malému, když mu polezou zoubky. Mám to i v ledničce, takže to pak bude krásně vychlazené. Takže na rostoucí zoubky, nebo pokud vás bolí zuby, nebo pokud jste byli trhat zuby na tu ránu. A ono se to pak velice rychle uzdraví. A nebo pokud máte problém s tím, že vám krvácí dásně, tak vyplachovat vodou, kterou smícháte právě s tímto aloe vera. No a to by bylo asi tak všechno k tomu sprejku. On má opravdu široké využití, ale věřím, že pokud si ho objednáte, tak budete opravdu spokojeni a pak mi dáte i za pravdu. Takže mějte se hezky.